Na teď. Vozák! Kde to jsem? Kde jsme? Kde to jsem? Hele, je tu někde. Ano, slyším tě, kde jsi? Tady nějaký liány. Jo, kde jsi? Já tě nevidím. Já tady. Jo, tady. Čau. Ahoj. Jak se jmenuješ? Já? Já ani nevím. A ty? No, já jsem taky zapomněl. Tak. Musíme rychle pryč, ono na nás prší. Jo, tady jsme v bezpečí. No. Postavíme si přístřešek. Tak jo, ale tady se nedá stavět. Tady je asi nějaká zóna. Tady je nějak zamknutý, tady to je nějak pozemek. Starosty asi. Hele, tady je nějaký baráček. To asi taky nepůjde. Ačkej, kouknu se. To je tady, to taky nejde. Nejde. Pojď. No. Zkusíme jít do nějakého lesa. Tak já, ono prší, musíme rychle. Jo, pojď. A to je studená voda. No je, no. A co se dá dělat? A. Kde jsi? Já tady. Hej, já neumím moc plavat, takže. A tak to nás se furt potápím. Hej. Ty vado. To asi bude dlouho trvat, co, než najdeme. Hele, někam jsem se teleportnul, napiš Ulmano spavenu. A to je tady, kde jsme se setkali. A jo. Zkusíme... Tady je nějaká brána, kouknem se. Ne. Může nás to zabít. Hele, tady je nějaký lesík. Můžeme se kouknout. Vždyť jo. Hej, ty umíš lítat, já jo. Počkej. Ale tady to nejde. No, tady nejde. Ale jinak jsem se tu trochu naučil. No já taky. Nevím, jak to dělám, ale nějak jsem se to naučil. Já taky. Ale tady můžem těžit. Fakt? Jo. Co to je za slovo těžit? Hele, já jsem dal X a uvidíš všechny cennosti. A jo. Ty vole. To jsem nevěděl. Já taky ne. Tu máme nějaký divný vidění, ne? No, právě. Já potřebuji taky nějaký dřevo. A mám 4. A ani jedno. Kde si postavíme baráček? Nevím. Zombík. Kde? Tady. Z obou stran. Levejha, pravejha. Ani si nás neškrt. Asi. Mám maso. Jo, mám 24 na opravdu. Ale tady bychom mohli těžit, tak se to není takzvaný rekonstrukci majitele města. Jo, počkej. Není. Tady to není v rekonstrukci města, tady můžeme těžit. Jo, už mám dřevo. Počkej. Hele, hlína. A jak si budeme říkat? Jak to mám vidět? Tak já se třeba budu jmenovat... nevím. Já se budu jmenovat Iron. A ty Gold. Tak jo.
Ten svět se docela seká. To jo, no. Počkej, my zkoušíme podmítání. To asi nepůjde. No, to nejde, no. Nejde. Ale jablíčko. What the fuck? Co to vůbec je za slovo? Jak to mám vidět? Že to říkáš? OMG. Tady něco píše, že tady je nějaký kreativ nebo co? To nevím. X-ray fucking hada.eu. Hele, stromky tam tady spadly. Nějaký malý, ne? Je, to je. Už ho mám. Hele, jabčko. Nerozdělíme se. A jak? Já mám hodně dřevo. Já mám taky. Kolik máš? Proměň si ho na prkínka. Tak já potřebuji trochu listí, ale kdyby náhodou spadlo jablíčko. Jo. A teď to pojde těž, to dřevo. Já něco zkusím. Hele! Mně vypadl nějaký crafting table. Fakt. No já jsem dal do inventáře, do mojeho, takhle 4 ty prkínka a vypadlo mi to. Ty, viděl jsi to. Jo, a teď jsem tam dal 2 a vypadly mi nějaký stycky. Ty, to nevím. A vypadla mi taková sekera. Ty, Hele, jde to rychle těžit. budou se vědět, kdybychom chtěli zasadit strom. Hej, tady, když to děláš sekerkou, tak ti spadne celý strom. Jo, Jo. ukápíš mi crafting, takzvaný. Tady. Jo. Měli bychom si asi pospíšit s tím domem. No to jo, kam si ho dal? Co? Ten, jo, dobrý, mám ho. Teď ho máš. Tak. Zkusím. Ajo, styky. Mám vyrobit 2 krumpáče. Co to je krumpáč? To jo. To myslím, že je... To je, jak bych to řekl. S tím se může těžit samnosti. Fakt. Jo. Zkusíme se potom podívat po diamantech. Můžeme. Ale to až někde později, to až si postavíme ten barák. No, radši bychom ho měli jít stavět. Máme málo času, takže... Jdeme do pouště. Hele, Tam jsou stromy. no, tak tady. Počkej, já nevytěžím ještě strom. A Jurana, No, teď bychom mohli stavět ten dům, no? teď já už ho stavím. Jo? Máme nějaký kámen? Co? Máme nějaký kámen? No, můžeš. Tak jo. Když bychom mohli lítat. Počkej, já tu dám tady to, jo? Ještě tu prkínka dřevěná. Tak, pracovací stůl. Pojď si to vzít, máš to tady. Jo. Já dělám to cestu do dolů, jo? To nevím, ale mi tam si dala flašku. Si ji zeptej. Jo. Slyšel jsi ten hlas? Jaký? Já nevím, někdo řekl Máňo. Nevím. Našla si? A teď zase. Hm.